Zemřel jeden z nejslavnějších českých astronomů, Luboš Kohoutek. Bylo mu 88 let. Za svůj život dostal řadu ocenění a Česko proslavil i ve světě. Objevil 75 planetek a 5 komet. Jedna z nich po něm dostala i jméno. V roce 1970 emigroval do Německa. Legendární český astronom Luboš Kohoutek se narodil 29. ledna 1935 v Zábřehu na Moravě. Většinu svého života se zabýval pátráním po mlhovinách. Světově známým se stal díky objevení komety, která nese jeho jméno. To byla kometa, která byla jedna z nejjasnějších ve 20. století. Luboš Kohoutek se díky ní stal opravdu velmi světoznámým, protože to byla zároveň první kometa, která byla pozorovaná z oběžné dráhy. Na jeho objev odkazuje i řada známých umělců a děl. Jeho jméno zaznělo například v jedné epizodě seriálu Simpsonovi. By the time I got to a phone, my discovery had already been reported by Principal Kohoutek. Rocková skupina R.E.M. po něm pojmenovala i píseň. Objevil i další 4 komety a také 75 planetek. V jeho době ty objevy, které teda udělal, vzbudily velký ohlas nejenom u nás, ale i zahraničí. Na tu dobu to byla průkopnická práce. Patřil k těm nejpracovitějším a především nejpečlivějším, protože za ním stojí například objev 75 planetek. Udělal jednu důležitou věc, a sice katalog planetárních mlhovin. Jsou takové hvězdy, řekl bych, v závěru svého života. On pro tu naši republiku udělal hodně ve světě, propagoval astronomii a jeho jméno bylo viditelný. Luboš Kohoutek žil většinu života v Německu, kde také 30. prosince zemřel ve věku 88 let. O jeho úmrtí dnes informovala Česká astronomická společnost. Martina Kolačná, Televize Nova.